Miloš Hubáček. Ofenzíva v Pacifiku. Část sedmá. Podle amerických odhadů zbývalo generálmajoru Sasakimu po ústupu z Mundy stále ještě kolem pěti tisíc mužů. Protože dosud nebyly přerušeny trasy, po kterých přicházely posily z Kolomang-Bangary, hrozilo nebezpečí, že se Japonci ve vnitrozemí skonzolidují, obnoví síly a pokusí se letiště dobít zpět. Tomu bylo třeba za každou cenu zabránit. Zatímco v Mundě mořské včely opravovaly nálety a dělostřelbou zdevastované vzletové dráhy a budovaly nové, vyrazil po cestě spojící Mundu s Bajrokem do vnitrozemí veterán kvadalkanonského tažení generálmajor Lauten Kaulins se dvěma pluky své 25. divize. Současně ze severu obnovil postup plukovník Cliversage, Collins se ke svému překvapení setkával jen se sporadickým odporem stále ustupujícího nepřítele, a tak hlavní překážkou se opět stala džungle. Tentokrát ještě neprostupnější než u Mundy. Za jednotkami prvního sledu se 65. ženýní prapor pokoušel zbudovat cestu pro džípy k zajištění přísunu potravin a munice a odsunu raněných a nemocných. Ale neustálé deště měnili pracně zřizovanou cestu v Bažinu, do které zapadaly i buldozery, což kolince přinutilo její další stavbu zastavit a zásoby do předních liní přinášely nosiči. Nakonec nezbylo, než oba pluky zásobovat téměř výlučně letecky. Ne 9. srpna se Kolincovi a Liversageovi jednotky setkali, uzavřeli cestu mezi Bajrokem a Mundou a začali nepřítele zatlačovat k západnímu pobřeží Nové Georgie. Ne 25. srpna obsadili Biarocký přístav. Stejně jako při e -kva e evakuaci Kvadalkanálu, i tentokrát se Japoncům podařilo v poslední chvíli zbytky svých vojáků zachránit. Generál Major Sasaki se včas stáhl na Kolomangaru. bangaru. V souladu s původními plány měli po obsazení ostrova Nová Georgie operace pokračovat právě útokem na Kolomang kolombangaru. Podle odhadu zpravodajské služby však japonská posádka na polomangaře posílená vojsky staženými z nové Georgie čítala kolem 11 tisíce mužů, soustředěných především v obraných postaveních v jižní části ostrova kolem Vily. Po zkušenostech s Mundou Holzy nechtěl postupovat další vyčerpávající boje, zejména, když odborníci tvrdili, že letiště ve Vili není vzhledem k močálovitému podloži vyhovující, takže zisk by nebyl úměrný vynaloženým prostředkům a předpokládaným ztrátám. Padlo proto rozhodnutí Koloman Bangaru obejít, izolovat a místo ní obsadit ostrov Velalavela, Vela, nejseverněji položený ostrov souostroví Nové Georgie, vzdálený 40 mil od Mundy. Na Velalavele se nacházela jen nepočetná japonská posádka a co bylo nejdůležitější, ostrov skýtal dobré podmínky k vybudování letiště ze kterého mohly spojenecké stíhačky startovat proti nepřátelským základnám na jihu Buganvilu. Za rozbřesku 15. srpna se první americké jednotky pod velením brigádního generála Roberta McClurea, který v hodnosti plukovníka velil pluku za kvadralkanálského tažení, vylodili na Vela Lavele. Slabá japonská posádka prakticky nekladla odpor a stáhla se do vnitrozemí. Během ne se Japonci třikrát pokusili letouny z Buganviru invazní uskupení napadnout. K poslednímu náletu došlo v půl šesté večer, kdy zaútočilo 45 japonských stíhaček a 8 bombardérů. Ani tentokrát japonští letci nebyli úspěšní. Spojenečtí stíhači a protiletadová palba dokázali invazní plavidla i předmostí ochránit. Již první den bylo vyloděno 4600 vojáků a 2300 tun válečného materiálu, včetně 890 mm protiletadlových děl a zásob na 15 dnů. V následujících 14 dnech se počet amerických vojáků na Vela Lavele zvýšil na 6500. K vážnějším pozemním bojům na ostrově nikdy nedošlo. Několik set Japonců ustoupilo na sever k zátoce Marguana a tam vyčkávali až buď dorazí posily nebo budou evakuováni. Generál Hitoshi Imamura, velitel 8. armádní oblasti, sice po nějakou dobu zvažoval možnost vyslat na Vela Lavelu posily a ostrov bránit, správně však odhadl, že měla-li by taková akce mít naději na úspěch, Museli by se na ní podílet alespoň dvě brigády. Pro přepravu takového množství vojska nebylo v Rabaulu dostatek transportních plavidel a s přihlédnutím k rozhodnutí císařského hlavního stanu střed Šalomounových ostrovů pozvol na vyklízet, posílit obranu Bougainvilleu a držet Rabaul se už vůbec nejevilo praktické a potřebné svádět boje o Vela Lavelu. Ostrov byl tedy dopředu Japonci odepsán. Zatím spočívala hlavní tíže tažení šalomounovými ostrovy na amerických jednotkách, ale admirál Holzy rozhodl dát příležitost i novozélandské třetí divizi, která byla před časem přesunuta z Nové Kaledonie na Kvadalkanál. Dne 18. září převzal na L Vela Lavele velení novozelandský generálmajor Barrow Close a jeho třetí divize nahradila Američany. Na pobřeží zatím urychleně pokračovala výstavba letiště. Buldozery a skrejpry mořských čel vyčistili 1300 metrů dlouhý a 60 metrů široký pruh. Těžké válce zpevňovaly povrch pokrytý navezenou korálovou drtí. Současně byla postavena kontrolní věž, ubikace pro pozemní personál, a nádrže pro pohonné moty. První letoun na novém letišti přistál 24. září a dva měsíce po vylodění již z něj operovalo 100 spojeneckých letadel. <kly> Úplná neutralizace kolova Mangary, tak ji měl na mysli generál admirál Holzy, nebyla možná bez obsazení ostrova Arundel, uzavírajícího na jihu Kulský záliv, a nacházejícího se mezi Kolomangbangarou a Novou Georgií. Od Nové Georgie jej odděloval Hatorský průliv a Diamantová úžina. Od Kolomangbangary úžina Blacket. Pokud Arundel zůstával rukou Japonců, mohli odsud odstřelovat Mundu, na druhé straně získají-li jej Američané, mohla jejich děla pálit na japonská postavení na kolova mangaře, zejména na důležitou oblast kolem Vily. Generálmajor Griswold pověřil obsazením Arundelu 172. pluk 43. divize ve víře, že jeden pluk postačí, neboť podle údajů zpravodajské služby mělo být na ostrově jen kolem 200 japonských vojáků. Znovu se ale ukázalo, jak je nebezpečné podceňovat japonskou schopnost urputně bojovat a zuřivě se bránit. Dne 27. srpna se pluk vylodil na jižním pobřeží Arundelu a zpočátku se zdálo, že skutečně půjde o snadnou záležitost. Vylodění proběhlo bez potíží a pořadu dnů při postupu nitrozemím na sever, Američané prakticky nepotkali nepřátelského vojáka. Pak se ale situace změnila ze dne na den. Generalmajor Sasaki, zabývající se myšlenkou zahájit ofenzívu, kterou by dobil mundu zpět, nehodlal Arundel ztratit a 8. září tam vyslal z Kolumambangary posily v síle jednoho praporu 13. pluku. Opět dnů později když spojenecké letectvo a námořnictvo neprodyšně uzavřelo zásobovací trasy mezi Kolomambangarou a Buganvilským ostrovem, takže posádce na Kolomambangaře začal lozit hlad, Sasaki rozhodl z Arundelu neočekávaně napadnout Mundu nebo Bajroko a zmocnit se zásob potravy. Na Arundel se proto 14. září přepravil přes úžinu Breket plukovník Tomonary, se zbytkem 13. pluku. V ostrovní džungli se rozpoutaly zuřivé boje a Griswold, aby zachránil 172. pluk a mohl pokračovat v ofenzívě, byl nucen urychleně přisunout na ostrov celý 27. pluk, dva prapory 169. pluku, šest tanků námořní pěchoty a rotu 106 mm minometů a při této příležitosti byly tyto minomety poprvé nasazeny v Jižním Tichomoři. Boje trvaly do 21. září a ustaly, až když Sasaki stáhl své jednotky zpět na Koloma Mangaru. Na dobitém Arundelu zůstalo 500 mrtvých Japonsků, mezi nimi Japonců, mezi nimi i plukovník Tomonari. Americké ztráty činily 44 padlých, a 256 straně. Císařský hlavní stan v Tokiu rozhodl po celkovém zvážení situace ostrovinové Georgie vyklidit, ale ne, ne. Posádky ve střední části Šalomounových ostrovů, zejména jednotky generálmajora Sasakiho na Kolomambangaře, se měly v případě nepřátelského útoku držet co nejdéle, aby byl získán čas k dostatečnému posílení obrany Buganvilu a teprve, když se jejich postavení stane neudržitelným, budou staženy. O tomto rozhodnutí Sasaki zatím nic nevěděl. A se svými více než deseti tisíci muži se na Kolomambangaře nejen připravoval k obraně, ale současně i nepouštěl ze zřetele možnost znovu dobití mundy. Dne 15. září mu však kuril ze štábu 8. lidstva, doručil rozkaz zahájit postupnou evakuaci. Vojska, zbraně a výstroj měli odvážet transportní torpedoborce a dopravní lodice zvané Daihatsu. Šlo o plavidla s kovovým trupem 14 metrů dlouhá, vážící 8 tun, poháněná dýzlovým motorem s rychlostí 8 uzlů a schopné unést 100 až 120 mužů nebo 10 až 15 tun nákladu. Každé bylo vybaveno nejméně dvěma kulomety a Japonci běžně k posílení jejich obrany schopnosti užívali i přepravovaných zbraní, včetně 37 mm polních děl. S pomocí Daihatsu Japonci evakuovali z Kolombangary v nočních plavbách od 28. srpna do 3. října 5 a tisíce mužů. Torpédoborce odvezli další 4 tisíce, Včetně generál Majora Sasakiho. Američané se snažili ze všech sil ústup překazit. Téměř denně pronikali jejich torpédoborce a křižníky štěrbinou na sever k Vela Lavele. Když se však objevily nepřátelské ponorky, křižníky již nebyly do nebezpečných vod vysílány a účinným zásahům torpédoborců bránili jednak letovny krýcí evakuaci, jednak úporná obrana japonských doprovodných torpedoborců, chránících transportní plavidla. Podařilo se zničit jen asi třetinu Daihatsu s tisícovkou mužů na palubách. <kýk> Bitva u Vela Lavely Po opuštěný Kolombangary zůstala v oblasti Nové Georgie japonská posádka pouze na ostrovech Choseul a Vela Lavela. Na druhém z nich ji nebezpečně tísnili postupující novozélanděné. A tak Rabaul rozhodl o její evakuaci v noci z 6. na 7. října. Úkol byl svěřen kontradmirálu Mats Matsujimu Ijunovi, který měl k dispozici 9 torpedoborců a 12 menších plavidel. Když Když Letecký průzkum podal novému veliteli jihotichomorských tichomorských výsadkových sil kontradmirálu Wilkinsonovi zprávu o plavě, plavbě i konvoje, kontradmirál mu vyslal v ústrety skupinu tří torpedoborců kapitána Franka R. Volkra, nacházející se v tu dobu v blízkosti ostrova Šoseul s tím, že se k němu v co nejkračší době připojí Druhá skupina tří torpedoborců kapitána Herolda Larsona zatím doprovázející konvoj mířící k Nové Georgii. Kapitán Walker byl informován, že nepřítel je nejméně třikrát silnější než jeho skupina a z Wilkinsonovi depeše znal i jeho pozici a kurz. Věděl, že vyrazí vysokou rychlostí, setká se s japonským konvojem dřív, než připluje skupina kapitána Larsona. Bylo tedy nutno rozhodnout, zda snížit rychlost a umožnit Larsonovi, aby se k němu před očekávaným střetnutím připojil, nebo zahájit boj bez ohledu na nepřátelskou převahu. Walker zvolil druhé řešení. Protože kontradmirál Ijuin se zatím vždy bojí vyhýbal, Volk předpokládal, že odvážným útokem jej přiměje k ústupu a nažene je před torpédomety a hlavně děl Larsonovy skupiny rychle plující z jihu. Po setmění 6. října tři Volkerovi torpodoborce Selfridge, Chevalier a Oubenon, v liniové formaci s rozestupem 500 metrů proplouvali kolem severozápadního pobřeží Vila Lavely. Kapitán nemohl spoléhat na moment překvapení, neboť po celou dobu byl sledován japonskými průzkumnými letouny, které jeho skupinu v pravidelných intervalech osvětlovali světlicemi a nepochybně i Džuina informovali. Ve 22 hodin 31 minut se na obrazovce radiolokátoru objevily dvě značně od sebe vzdálené skupiny nepřátelských plavidel, nacházející se ve vzdálenosti 10 mil západním směrem. Šlo o čtyři torpedoborce podpůrné skupiny kontradmirála Ijuina a další dva, Shigure a Asamidare, které původně chránili tři transportní torpédoborce. Poté, co průzkumný letoun chybně hlásil, že nepřátelský svaz tvoří křižník a čtyři torpedoborce, se japonská transportní plavidla začala stahovat, zatímco Shigure a Samidare spěchali připojit se k Ijuinovi, který tentokrát neměl v úmyslu vyklidit pole bez boje. Čtyři minuty poté, co Japonce ohlásil americký radar, hlídky na Ijuiných, Ijuinových lodích zahlédly také američan. V prvních minutách si však kontraadmirál nebyl jist, nejdeli o skupinu vlastních malých plavidel. Neboť na operaci se též podíleli protiponorkové lodi a torpédové a vyloďovací čluny. Proto se čtyřmi torpédoborci své podpůrné skupiny snažil změnit kurz, předpokládaje, že jdeli o nepřítele, učiní to té. Na amerických lodích zatím skončily přípravy k nastávajícímu boji. Posádky už dávno zaujaly místa na bojových stanovištích, obsluhy torpédometů a děl zkontrolovaly své zbraně, Podporobí strojníci pozorně sledovali ukazatele tlaku páry, oleje, chod strojů, lékaři připravovali chirurgické nástroje, operátoři u radiolokátorů vyhodnocovali potřebné údaje pro bojové informační středisko. Bohužel, dosud se nepodařilo navázat spojení s Larsonovou skupinou. Byla v tu chvíli vzdálena 20 mil, což překračovalo dosah radiostanic zajišťujících spojení v rámci jednoho operačního uskupení. Všichni věděli, že mají proti sobě daleko silnějšího nepřítele a i když šlo o ostřílené posádky, například o Benonu, chyběl pouze den do jednoho roka nepřetržité služby v Jižním Tichomoří, nervozita se nedala zcela skrýt. Řada mužů předávala svým kamarádům vzkazy rodinám a nejbližším, pro případ, kdyby vzdálenost dělící Volkra od nepřítele se rychle zkracovala. Ve 22 hodin 56 minut se americké torpedor Doborce obrátili k Injunově skupině bokem a vystřelili torpéda. 14 ryb dopadlo na hladinu a zamířilo k cíli vzdálenému necelých 5 mil. O 20 vteřin později dal Walker rozkaz k zahájení palby hlavními děly. Třeba říct že japonský kontraadmirál v tuto dobu již svoji nejlepší příležitost promarnil. Ve 2025, když už měl Američany na dohled, místo toho, aby položil příčku na té, jak se o necelých 20 minut později učinil Walker, to jest obrátil svoje plavidla k nepříteli bokem, a tím jim umožnil využít plné boční salvy jak torpédy, tak děli, pokračoval stále v linii. Když ve, 2 hodiny, ve 22 hodiny 56 minut jeho čelní torpedoborec Jugumo vystřelil 8 torpéd a zahájil dělostřelskou palbu, pouze Kazegumo plující přímo za ním se odvážil přes něj ostřovat američany z děl. Torpéda nemohl vystřelit vůbec – a další dva torpedoborce na konci kolony úplně zbavila možnost napadnout nepřítele obává, aby nezasáhli Jugumo a Kazegumo před nimi. Jugumo plující na čelní pozici, a tedy američanům nejblíže, na sebe přirozeně soustředil jejich pozornost. Dešť dopadající granátů i přinutil k rychlé změně kurzu, a pod ochranou kouřové clony se snažil se svými čtyřmi plavidly uniknout. Tento japonský kontradmirál přemírou bojovnosti skutečně nevynikal. Třem nepřátelským plavidlům se odpoutání podařilo, ale jugumu americké torpédo ve 23 hodiny 5 minut dostihlo. Po jeho výbuchu vyšlehl obrovský plamen, loď se ještě 5 minut udržela na hladině a pak se potopila. Američům však nebylo přáno se z tohoto úspěchu těšit. Již je 23 hodiny jednu minutu. Se jedno z torpét vystřených k záhubě odsouzeným Jungem, Jugumem zabořilo z levé strany do přídě Chevalieru přesně v prostoru příděvého muničního skladiště. Torpédo a sklad munice explodovaly prakticky ve stejném v vteřiny a ohlušující detonace odtrhla přijít lodi až po můstek. Taková vlna srazila všechny muže nacházející se na můstku, včetně velitele korvetního kapitána George Wilsona. Když se napůl omráčený kapitán postavil na nohy, i hned si uvědomil další nebezpečí. Za nyní neovladatelným ševaliérem plul Oubenon a mezi oběma plavidly se vznášely mraky dýmu po spáleném střelném prachu, snižující viditelnost na minimum. Wilson okamžitě rozkázal varovat Oubenon signální lampou. Než ale námořník mohl vzkaz odvysílat, zhroutil se následkem zranění utrpěný při explozí. Stále naplno se otáčející šrouby tlačili vrak lodi zbavený přídě před a hrozilo, se, že torpedoborec zaleje voda jako ponořující se ponorku. Protože spojení se strojovnou nefungovalo, Volker vyslal do podpalu jednoho muže s rozkazem, aby stroje přešly na plný zpětný chod. Za několik kteří se však stalo to, čeho se korvetní kapitán Wilson obával. Lodí otřásl silný náraz, jak do pravoboku v prostou zadní strojovny najel přídí plnou rychlostí o jeho švelitel nemohl slážce zabránit. I když nikdo z posádky Oubenonu nebyl při kolizi zraněn a po zařazení zpětného chodu se obě plavidla od sebe oddělila, zdemolovaná příď vyřadila z dalšího boje i Oubenon. Situace na Chevalieru byla od počátku velmi zlá. V jeho přední části pokrývali palubu hromady trosek, umírající a ranění. Kotelny a zadní strojova byly napůl zaplaveny a námořníci na podpalubních stanovištích se zoufale snažili uniknout nouzovými východy, než jim spousty vody odříznou ústup. Kapitán Wilson na můstku přes otřes po výbuchu torpéda začal energicky organizovat záchranné práce a současně požádal o Benon o převzetí raněný. Z paluby byla svržena všechna nepotřebná zátěž. Z ještě fungujících torpédometů se podařilo vystřelit několik torpéd na hořící Jugumo a zbývající byla též svržena do moře. Požární družstva lokalizovala ohně a raněným se dostávalo první pomoci. Po vyřazení Chevalieru a Oubenonu zůstal jedinou bojeschopnou lodí Volkerovy skupiny Selfridge, svádějící na vzdálenost 6 mil dělostřelecký souboj s japonskými torpédoborci Shigure a Samidare, které v tu dobu nastoupily na místo stahující se skupiny kontraadmirála Ijuina. Vzdálenost mezi oběma protivníky byla příliš velká na účinné užití amerických torpéd. Mohla ji ale překonat výkonnější japonská. Shigure a Samidare jich vystřelili 16. Většině z nich se Selfridge dokázal vyhnout. Ve 23 hodin 6 minut však jedno zasáhlo zleva přijít. Šlo o obdobu katastrofy, která před pěti minutami postihla ševaliér. Přední část lodi se proměnila ve změť pokroucených kovových plátů, dělová věž vyhozená ze svého usazení sklouzla na stranu, v podpalubí voda pronikla až k přepážce chránící přední kotelnu. Naštěstí od, na rozdíl od ševaliéru, neexplodovala uskladněná munice a nevypukly požáry. Fungovala i radiostanice a kapitán Walker konečně navázal spojení se skupinou kapitána Larsona, Larsona kterého seznámil se situací. Mezitím však Larsonovu skupinu, připlouvající z jihu, objevil japonský letecký průzkum a hlásil její přítomnost kontraadmirálu Ijuinovi. Ten ale neměl na dalším utkání zájem a jeho pět torpedoborců spolu se třemi transportními, vyčkávajícími počas bitvy u ostrova Shortland, zamířilo zpět k Rabaulu. Larson i Juina minul o čtvrt hodiny a po třiceti minutách marného pátrání po nepřátelském uskupení se vydal na pomoc poškozením lodím volkovy skupiny. Velitel Ševalieru korvetní kapitán Wilson v tu dobu už poznal, že přes sebevětší úsilí se loď nepodaří zachránit, a dal proto rozkaz k jejímu opuštění. Oubenon se poté pokoušel k ševalieru přirazit, aby vzal na palubu jeho posádku, ale s poskoženou přídí nebylo možno manévr provést. Proto dal velitel Oubenonu, korvetní kapitán McDonald, spustit dva čluny, které spolu s jediným nepoškozeným člunem ševalieru začaly převážet trosečníky především ty, kteří pro zranění nemohli k Oubenonu doplavat sami. Nad oběma plavidly neustále kroužil japonský průzkumný letoun, dokonce svrhl jednu pumu, ale nikdo mu nevěnoval příliš pozornosti. Námořníci si dokonce pochvalovali, že jeho světlice jim ulehčují orientaci při přesunu na Oubenon. Do půl druhé ráno 7. října bylo zachráněno 250 z 301 mužů posádky ševaliéru. Lékař Oubenonu se snažil raněným, mezi kterými byli kapitán Wilson a jeho výkonný důstojník, poskytnout veškerou pomoc, již byl schopen. <coughs> Druhá z těžce poškozených amerických lodí, torpedovorec Selfridge, měla větší naději na záchranu. Zpočátku, aby ulehčil pochroumané přídi, nařídil ho velitel, korvetní kapitán George Peckham, pomalý zpětný chod. V tu dobu pracovní čety spevňovali a zajišťovali přední vodotěsně přepážky, na jejich odvolnosti záviselo, zase podaří návrat na základnu a k odlehčení lodi bylo stejně jako předtím na ševalieru, schazováno z paluby do moře všechno postradatelné. Torpedoborec Taylor z Larsonovy skupiny také převzal větší část posádky Selfridge. Když lodní tesař ohlásil, že jeho muži udělali vše, co bylo v jejich silách, aby přední přepážky vydrželi, kapitán Peghem dal strojovně rozkaz pomalu vpřed. Loď se rychlostí pěti uzlů sunula na jich k tulagi. Po nějaké době Peghem přikázal otáčky zvýšit až na 16 uzlů, což vzhledem k odporu kladenému zdeformovanou přídí sice umožňovalo dosáhnout jen rychlosti 10 uzlů, ale i tak šlo o velký úspěch. V časných ranních hodinách 7. října Oubenon a Selfridge, doprovázený dvěma torpedoborci skupiny kapitána Larsona, pomalu odplouvali kolem západního pobřeží Velalavely. Na místě noční bitvy se zdržel pouze třetí Larsonův torpedoborec La Valletta, s úkolem pátrat po zbylých trosečnících z a ověřit, zda někdo z posádky nezůstal na jeho palubě, což se mohlo stát u mužů s těžkými zraněními nebo bezvědomí, kteří byli při opouštění lodi považováni za mrtvé. Když vyslané družstvo nikoho nenašlo, Lavalet torpédem vystřelením ze vzdálenosti jedné míle zasáhla muniční sklad částečně už ponořené lodi. Po silném záblesku se zvedl k obloze sloup kouře a ševalier za chvíli zmizel v hlubinách. Po odplutí lavalety se pohupovaly na hladině jen dva prázdné záchranné čluny, zanechané na místě pro případ, kdyby se přece jen nějaký trosečník zachránil a unikl pozornosti zachránců. Je ironií osudu, že právě jeden z těchto záchranných člunů posloužil k záchraně 25 Japonců z potopeného torpédoborce Yugumo, kteří na něm dopluli až na ostrov Shortland. Lavallet zakrátko dostihla pomalu se sunoucí Walkerovi a Larsonovi torpedoborce. Po rozednění hrozilo největší nebezpečí ze strany japonských letounů a nikdo nepochyboval, že si nebudou chtít nechat ujít lákovou kořist, zejména obě ochromená pravidla. Proto také obsluhy protiletadlových baterií neopouštěly bojová stanoviště. Hlídky napjatě sledovaly oblohu a operátoři u radiolokátorů obrazovky svých přístrojů. Už 7 hodin 17 minut se na nich objevily světlé body označující rychle se blížící nepřátelská letadla. Naštěstí rádiem vyslané volání o pomoc zachytil velitel svazu amerických stíhaček hlídkujících ve střední části Šalomounových ostrovů a sedm jeho letounů dorazilo právě včas, aby po krátkém souboji zahnalo na útěk 15 zeke. Poté už další plavba probíhala klidně, přepážky Selfridge vydržely a 8. října všechna plavidla zakotila v zátoce Pervis na Tulagi, kde se jim dostalo nadšeného uvítání. Třeba říci, že holci zasloužilo statečné rozhodnutí kapitána Volkra postavit se bez zaváhání trojnásobné přesile, když se připravoval k boji, ještě nevěděl, že tři japonské transportní torpedoborce se zdrží stranou, stejně jako obětavost posádky ševalieru, snažící se ze všech sil zachránit loď, či nemenší obětavost posádky Selfridge, ji se podařilo těžce poškozené plavidlo dovést do bezpečí. Z hlediska celkového výsledku byla bitva u Vela Lavela japonským vítězstvím. Kontraadmirál Ijuin sice ztratil jednu loď, ale nepříteli, kromě potopení Chevalieru, na dlouhou dobu vyřadil další dva torpédoborce. Kromě toho, japonský kontraadmirál úkol, kterým byl pověřen, splnil – Američané se natolik soustředili na záchranu svých poškozených plavidel, že jim zcela unikla skupina malých japonských lodí, které neporzorovány přirazili k pobřeží Vela Laveli, nalodili téměř 600 čekajících japonských vojáků a odvezli je do přístavu Buin na jihu Buganvilova ostrova. Stažením zbytku své posádky z Vela Laveli, japonský hlavní stan, s konečnou platností vyklidil oblast ostrovů Nové Georgie a střed Šalomounova souostroví ovládli spojenci. Když se americký pěší prapor ráno 6. října vylodil na jižním pobřeží Kolobangary, kromě 49 opuštěných děl, která Japonci nebyli 100 na malých Daihatsu odvést, nebylo po ani stopy. Na ostrově Šosjul se sice ještě nějakou dobu zdržovalo asi 800 až 1000 japonských vojáků, evakuovaných z Kolmambangary, a ti však nebyli schopni samostatné akce a zůstali tak na ostrově zcela odříznuti. Téměř čtyři měsíce trvající tažení za ovládnutí střední části Šolomounových ostrovů skončilo. Pokračování bojů na Nové Guineji. Zatímco jiho jiho-tichomořské síly admirála Holzeje sváděly tuhé boje na Nové Georgii, generál MacArthur v jihozápadním Tichomoří připravoval na Nové Gvineji ofenzívu s cílem obsadit japonské základny v Salamaue, Lae, v a Mandangu a tím získat kontrolu nad úžinami Vityacovou a Dampierovou, oddělujícími Novou Gvinou od Nové Británie. Jejich ovládnutí otevíralo spojencům cestu k Bismarckovu souostroví a dál k Filipínám. Japonský hlavní stan si dobře uvědomoval, jaké nebezpečí by v případě ztráty úžin hrozilo. Proto už americké vylodění v nasauské zátoce 30. června 1943 vyvolalo v Tokiu poplach. Přírodní podmínky na Nové Gvineji neumožňovaly hlubokou obranu s několika pásmy kde po opuštění předsunutých postavení by bylo možno pokračovat v odporu v dalších, jak tomu například bylo v řetězu Šalomounových ostrovů. Proto se Japonci soustředili na udržení námořních a leteckých základech Salamaua, Lae, Finchafen a na novoginejském pobřeží s tím, že musí být uhájeny za každou cenu. Spojenci byli stejně pevně rozhodnuti se jich zmocnit. První úder měl směřovat proti Laje a údlí řeky Merghem, táhnoucímu se od Laje na severozápad do vnitrozemí. K provedení operace byly určeny australská devátá a sedmá divize, pluk amerických výsadkářů a speciální ženýní brigáda Brigáda. Devátá divize se vylodí na pobřeží u Laje, 53. výsadkový pluk se skočí západně od laje u vesnice Nadzab v Margemském údolí a připraví podmínky přijetí letecky přepravené sedmé divize, která zaútočí nálé Stýlu. Krátce předtím australská divize postupující od letiště Vau a jednotky vyloděné v Nasauzké zátoce zvýší tlak na Salamau aby japonské velení nabilo dojmu, že hlavním cílem ofenzivy je Salamaua a posílil její obranu na úkor Lae. Všechna pozemní vojska účastníci se operace budou podléhat velitelství novoginejských sil v čele s australským generálporučíkem Tomasem Blamejem. Po postupu Australanů k Salamaue a po vylodění v Nasauské zátoce Nebyli Japonci na pochybách, že je v proudu příprava nové spojenecké ofenzívy. Uvědomovali si, že mají-li být schopní čelit, musí v celé oblasti především posílit letectvo. Proto císařský hlavních stan rozhodl o přesunu čtvrté letecké armády generálporučíka Kumajčiho Teramoty z Nizozemské východní Indie na základnu Bývak nacházející se na pobřeží severovýchodní Nové Guineje, 310 mil západně o Finchhafen. Teramotovým úkolem bylo chránit japonské konvoje, ničit spojenecké letouny a plavidla a spolupracovat s pozemními vojsky 18. armády. Ne 13. srpna vyfotografoval spojenecký průzkumný letoun ve VAK a ze snímku bylo patrno, že na čtyřech z letových a řadě pojíždějících drah parkuje nejméně 200 japonských letounů, bombardérů i stíhaček. Velitel páté ledecké armády, generálmajor Kenney, se rozhodl udeřit na vevak okamžitě, jakmile to bude možné. Zatím byl totiž vevak mimo účinný dolet spojeneckých stíhaček a generál se obával provést velký nálet bez stíhacího zajištění. Věděl však, že se situace zásadně změní po dobudování letiště v Marilianu 60 km jihozápadně od Lae, což mělo být otázkou pouhých několika dnů, a stíhači startující z Marilianu už dosáhnou Vevaku bez problému. Do té doby Kenej zakázal osádkám svých bombardérů přibližovat se k vevaku. Chtěl, aby Japonci nabili dojmu, že je příliš daleko i pro spojenecké bombardéry a tedy zcela bezpečný. Práce na letišti Merilian skončily v polovině srpna. Už 17. srpna se ze základny v Port Moresby zvedlo 64 těžkých bombardérů a 58 středních myčelů. Nad Merilianem se k ním připojili stíhačky a mohutné letecké uskupení zamířilo k vývat. Nálet byl pro Japonce naprostým překvapením a zastihl většinu jejich letounů na zemi. Padající pumy a Uragan z sel palubních kanonů a kulometů mezi nimi způsobilo úplnou pohromu. Příští den spojenecké letouny vzlétly znovu a dílo zkázy dokonali. Japonská čtvrtá letecká armáda přišla ve dvou dnech o stovku letadel. Generál MacArthur napsal, byl to ochromující úder, provedený ve výhodný moment. Nic není tak bezmocné jako letoun na zemi a ve válce je rozhodující překvapení. Přípravy útoku na Lae dosáhly závěrečného stadia. 20. srpna přiletěl z Austrálie generál poručích Blamey a ujal se velení novogvinejských sil. Dne 1. září nastoupily v Majnově zátoce jednotky australské 9. divize na paluby transportních plavidel kontradmirála Daniela Barbeje, velitela 7. Výsadko 7. výsadkového svazu a příští den lodi připuly do Buny, kde se k ním připojilo 57 výsadkových člunů druhé speciální ženýní brigády. V noci ze 3. na 4. září se flotila vydala k 80 mil vzdálenému laje a za rozbřestku 4. září se přiblížila k vybraným plážím. Kontradmirál Barbey trval na tom, aby vylodění bylo zahájeno až za denního světla. Velitel 9. divize generálmajor J. Wooten namítal, že se tím pozemní vojska připraví o možnost taktického překvapení nepřítele. Spor byl vyřešen, až když američané přislíbili zajistit Australanům dodatečnou palebnou podporu děli torpedoborců a ostřelování pláží stíhačkami těsně před hodinou H. V 6 hodin 28 minut ráno 4. září čtyři transportní torpedoborce spustili na hladinu 16 gumových člunů, a o několik minut později první úderné oddíly australské 20. pěší brigády vstupovaly na červenou pláž vzdálenou 30 kilometrů východně od Lae, a krátce poté oddíly 26. pěší brigády přistály na žluté pláži, nacházející se o 5 km dál na východ. Na červené pláži Japonci vůbec nebyli a malá skupina nepřátelských vojáků na žluté pláži při spatření invazních plavidel uprchla do džungle. 15 minut po první vlně přirážely k pobřeží výsadkové čluny s dalšími pěšáky. Následovala plavidla stanky, vozidly, děly a válečným materiálem. Do půl jedenácté dopoledne bylo na obou plážích 7800 mužů. Japonské pozemní síly zatím odpor nekladly. Zabránit vylodění se však pokusilo nepřátelské letec. již 7 hodin ráno dříve než mohli zasáhnout spojenecké stíhačky, proklouzlo nad vyloďovací pláži šest zeke a tři bombardéry Betty z letiště vláje. Jedna puma zasáhla invazní člun a zabila 20 námořníků a převážených vojáků. Poté byl klid až do odpoledních hodin. Japonský velitel vláje mezitím naléhavě žádal generála. Imamuru v Rabaulu o pomoc, a výsledkem bylo vyslání 80 letounů. Když američané společně s Austrálií vylodění připravovali, zvažovali i účinnost dosávaného radarového zabezpečovacího systému. Zjistili, že vůbec nezaručuje včasné spozorování nepřátelských letounů, pokud přilétnou z Vevaku a Mana Man, Madangu a využijí zastínění horský, horskými hřbety nebo odstartují-li z letišť na Nové Británii a zvolí kurz přes Dampierovu a Vityazovu úžinu. Radarová stanice v Doboduře je zachytí, až když budou téměř nadláje. Jeden z přítomných australských leteckých důstojníků navrhl, aby byl pátrací radio, radiolokátor umístěn na torpédoborci, který se bude zdržovat mezi Lahe a Finchhafenem. Návrh byl přijat a torpedoborec Raid s potřebným vybavením vplul do Vityazovy úžiny. Toto prozíravé opatření se spojencům vyplatilo hned v první den invaze i mnohokrát potom. Ve 13 hodin do pol odpoledne v den D, právě když se invazní flotila připravovala k návratu do Majinovy zátoky, radar na Raidu ohlásil tři velké skupiny nepřátelských letounů přelétající nad Novou Británií a mířící na jich. Středisko stíhací ochrany jim okamžitě vyslalo v ústraty 40 lightingů a 20 stíhaček typu Republik P4, bojové jméno Thunderbolt. Rozpoutal se divoký boj, ve kterém bylo zaceny ceny ztráty dvou lightingů se střeleno 23 laponských letounů. Několika nepřátelským pilotům se přece jen podařilo proniknout nad kotviště, kde poškodili dva odplouvající výsadkové tankové čluny, a palbou palubních zbraní zabili přes 100 spojeneckých vojáků. Šlo sice o nezanedbatelné ztráty, ale v každém případě by byly nesrovnatelně vyšší nebýt včasného varování z torpedoborce Raid. Ještě v dopoledních hodinách nedé jednotky australské 26. pěší brigády vyrazily z invazní pláže na západ Kláje. V noci z 5. na 6. září byla vyloděna australská 24. pěší brigáda a po rozednění zahájila postup stejným směrem. Až po překonání 16 kilometrů se oddíly 26. brigády poprvé setkaly s odporem nepřítele. Ale šlo o slabě obsazená předsunutá postavení, se kterým si Australané celkem snadno poradili. Poté brigáda pokračovala dál do vnitrozemí s cílem dostat se obránců mlaje do týla a zbavit je možnosti ústupu do džungle. 24. brigáda zatím postupovala podél pobřeží, ale s velkými obtížemi způsobenými těžkým terénem. Zářijové deště rozvodnily potoky a stezky pokrývala vrstva bláta, ve kterém byla vozidla zcela bezmocná. Zásobování brigády museli obstarat čluny ženistů, převážející zásoby do provizorních skladišť na pobřeží. Ráno 8. září dosáhli čelní jednotky brigády břehů řeky Busu, protékajících necelých 8 km východně od Laje. 20 metrů široká a téměř 2 metry hluboká řeka s prudkým proudem byla sama osobně, osobě vážnou překážkou, čehož Japonci plně využili a na jejím západním břehu zaujali obraná postavení. Ausátské hlídky se řeku pokusily překročit následujícího dne, ale palba nepřátelských pušeb a kulometů spolu s divoce se valící vodou je přinutila ustoupit. Až v pozdním odpolení se čtyřem rotám podařilo bůzu překonat. Část vojáků přeplula na člunech, část ji přebrodila a přeplavala. Několik z nich se přitom utopilo, byla ztracena i spousta výzbroje. Malé předmostí získané na západním břehu však odolalo i přes zuřivé nepřátelské protiútoky. Ženy z té druhé speciální brigády zatím přisunuli na východní břeh několik vyroďovacích člunů a se jejich pomocí se pod příkrovem mlhy, tmy a deště v následujících 60 hodinách dostala na druhý břeh celá 24. pěší brigáda přestože Japonci nasadili do boje i polní děla. Ve stejné době podali ženisté velký výkon i na úseku 26. pěší brigády. Po malé říčce, protékající 4 km východně od Buzu, dopravili do vnitrozemí na vyloďovacích čunech díly pontonového mostu, odtud vybudovali cestu džunglí a po ní převezli rozložený most k postavením 26. brigády na březích Buzu pod silnou nepřátelskou palbou jej sestavili a v noci ze 14. 14. Na, 15, 14. na 15. září po něm brigáda přešla na západní břeh. Obě pěší brigády nyní mohly obnovit postup klaje a spojit se s jednotkami 7. ausalské divize blížící se k městečku od Nadzabu. Obsazení nadzabu malé vesnice na břehu řeky Margem severozápadně Lae, v jejíž blízkosti se nacházelo nepoužívané předválečné nouzové letiště, představovalo první, velké, pr, představovalo první velký výsadek provedený americkými parašutisty ve válce v Tichomoří. Při plánování ofenzívy bylo rozhodnuto zmocnit se letiště, uvést je v co nejkračší době do provozu, a poté na ně letecky přepravit australskou sedmou divizi, která odtud údolím řeky zaútočí na láje od západu. Úkol byl svěřen třetí, pě pětistému třetímu výsadkovému pluku, plukovníka Keneta Kainslera. Ráno 5. září byl již výsadkový pluk připraven na letišti v Port Moresby u 96 dopravních letounů C-47 spolu s výsadkáři po společně absolvované přípravě měl s polními děli seskočit i prapor australských vojáků. První letoun se odlepil od zletové dráhy v 8 hodin 25 minut a za 15 minut byly ve vzduchu všechny. Formace přelétla nad pohořím na Stanleye a o hodinu později se k ní nad letištěm Merilian připojili svazy bombardérů a stíhaček. Celé uskupení tvořilo 302 letounů, z osmi různých letišť. Po přiblížení k nadzabu dopravní letadla se stoupila z tisíce na 150 metrů a parašutisté se po poslední kontule výstroje řadili u dveří letounů připravení k výkse Jako první se nad nadzabem objevilo šest perutí středních bombardérů B-25, každý z 8 km ráže 12,7 mm, zabudovanými v nose letounu, a šesti tříštivými pum, pumami opatřenými padákem v pumovnici. Ukázkově provedeném náletu bombardéry kropily letiště a jeho okolí proudy střel. Pumy zavěšené na padácích explodovaly nízko nad zemí a zasypávaly celé okolí s cepinami. Za nimi nalétalo šest dvoumotorových bostnů, které položily nad kobercem výsadku kouřovou clonu. Poté dorazili ve třech kolonách letící dopravní letouny. 81 z nich neslo 1700 výsadkářů 503. pluku, kteří ve čtyřech a půl minutách opustili paluby. Ve vzduchu dál kroužily letouny s australskými dělostřelci, kteří se skočili až krátce po poledni a spolu s nimi byla na parácích schozena i děla. Ve stejné době schodilo pět létajících pevností do prostoru označených výsadkáři 15 tun zásob. I se výsadek nesetkal ani na zemi, ani ve vzduchu s nepřátelským odporem, na obloze neustále hlídkalovaly desítky spojeneckých stíhaček, připravených zasáhnout při prvním náznaku hrozícího nebezpečí. Ve velké výšce kroužily tři létající pevnosti. Z paluby jedné z nich sledoval operaci generál McCarter, z druhé velitel letesta v jeho západním tichomoří generál major Kenney a třetí je měla za úkol zajišťovat. Oba velitelé mohli být s průběhem výsadku spokojeni, i když se zcela bez ztrát neobešel. Dvěma výsadkářům se neotevřel padák, jeden přistál na stromě a pádem z 20-metrové výšky se zabil. 33 mužů utrpělo při dopadu různá zranění.